Yes, sir. Let's go. Takže dneska samozřejmě den závodu Red Bull Joyride 2022 a Joyride je samozřejmě největší slopestylový závod roku, takže dneska to bude velký, nervy jsou už napjatý pěkně. Za chvíli máme Riders Meeting, takže půjdu za chvíli tam, potom bychom měli mít dopoledne ještě trénink, odpoledne by se měl samotný závod, takže budu se snažit vám ukázat co nejvíc celého dnešního dne, takže jdeme na to. Tak se jdeme podívat na trať, bohužel vypadá, že dneska docela fouká, protože se tady docela změnilo počasí. Celý týden bylo teplo, celý týden bylo sluníčko a dneska má být asi jenom 16 stupňů. Je docela zataženo, vypadá to, že fouká, tak ale zase na druhou stranu nechci prostě promarnit nějakou šanci na trénink, protože potřebuji určitě každý možný trénink, takže jdeme se tam podívat, uvidíme, jak to vypadá. Podle toho se rozhodneme, jestli budeme jezdit dopoledne v trénink, nebo jestli budeme čekávat odpoledne. Ale je to taková závodní klasika, bych řekl, no, jako den závodu, takže tak pofukuje. Není to asi úplně nejezditelný, ale je to dost nepříjemný na to, aby jsme netrénovali. Vlastně nikdo jiný tady není, já jsem jediný tady z jezdců na trati teďka. Takže vypadá to tak, že ten dopolední trénink bude odpískaný a že na to vlítneme odpoledne. Budeme mít nějaký, doufejme, něco přes 2 hodinky tréninku a potom prostě rovnou do velkého závodu. No. Takže měli jsme docela dost tréninku v průběhu týdne, takže musíme se s tím nějak poprat. OK, je o pár hodin později, jsme zpátky na trati a jdeme tomu dát druhý pokus. Měli bychom začínat se závodem zhruba za nějaký 2 hodiny, to vypadá. Počasí vypadá, že se vylepšilo, vítr se snad trošku uklidňuje, takže jdu si dát první nějakou rozehřívací tréninkovou jízdu, podíváme se na to a potom postupně budu trošku přivostřovat, uvidíme, jak to bude teďka. Whistler is probably the best one. I absolutely love it there. Same for me. I'm from Whistler, so Whistler Bike Park's been my home forever.
David. These riders. The bottom. Oh, you are to be kidding me. Well, Joyride, we've had, well, too long of a break, if you ask me. Tristan, run us through some of the facts and figures on the course here. Battling through snow, but so much more. The innovator of tricks and runs nobody thought possible, and the first ever winner of the Grand Tour Triple Crown of Snow Style. OK, trénink je oficiálně za náma. Máme za sebou i představovačku, je tady fakt spousta lidí, jsou tady fakt tisíce lidí. Pokud jste sledovali live stream, určitě to uvidíte v jízdě, to doufám bude taky vidět. Co se týče tréninku, tak počkrtal jsem si takový ty základní věci, větší triky jsem vlastně dělal ty předchozí dny, takže dneska jsem hlavně se snažil si vychytat rychlost a doufejme, že to tam napadá všechno. Takže teďka to asi useknu a půjdeme pak už rovnou na první jízdu. Now the way he takes on that quarter pipe is a different look than some of the rides with an aggression that is so exciting to see. It's a fan favorite purely for that. He's just got that certain kind of vibe that is his riding. So he is on par. I don't want to say where he rides with that reckless abandon. Commander on that foot there. He got six in Rebel Drive back in 2018. Found the way there, lands. Too deep. Just going for you there, Wesley. He's about to put on a show. So that first jump in the four pack proving to be a little bit technically challenging. Going out of their hand. Really heard during practice this year. Some of the features in the past would lend to a specific trick and one trick on the other. For example here, you can do tricks on any feature in any variation. There is no kind of predetermined this is what this jump's going to do. It's going to give you a quark 720. So yeah, absolutely. Nice casual 360 that most of us will never ever be able to do. Into the spear, nice and stylish right there. He's the one to bring it down. Because it was just a little bit too much speed. The flip rotation is no more he's looking for, but he will have a slow down. The Crankworx FMBA rookies, they can make a big difference to your day as a rider. First run, have the points. Where we're actually on their first run, they'll be dropping earlier on. Yeah. Thank you. Thanks, boss. Tak to samozřejmě nebyla úplně jízda, kterou bych si představoval. V podstatě chtěl jsem začít nějak tak jako v pohodě, abych měl takový klidný úvod do té jízdy, takže dělal jsem 3-6 z toho prvního malého dropu, pak flip no hand na tom step downu, to mi vyšlo. Oboje perfektně, skvělý průtah do toho no handu. A vlastně na tom prvním rovným skoku jsem měl problém vlastně celý trénink, protože musí se tam strašně brzdit skrz celou tu zatáčku a je to fakt těžký odhadnout tu rychlost a dělal jsem tam double flip a bohužel jsem jel prostě moc rychle a přestřelil jsem to, já nevím, o 3-4 metry fakt strašně daleko až na zem, takže jsem absolutně neměl šanci jakoby skočit ten další skok. Dojel jsem to, dal jsem nějaký triky dole, 3-6 anterno na boneru, 3-6 nohen z posledního dropu, což z toho mám radost, to je prostě můj oblíbený trik a vždycky z velkého rovného dropu, je to prostě super pocit. Ale samozřejmě to není jízda, s kterou bych tady jakoby mohl někomu konkurovat, ale
ostatní jezdci mají taky docela problémy, jak na tom prvním skoku, tak na zbytku trati. Tím, že foukalo až do konce tréninku, tak je to opravdu náročný. Takže uvidíme, jak vyjde druhá jízda. Budu se držet tohle z toho plánu a doufejme, že se to povede. Takže jdeme do druhé jízdy. How will he change up his run, or will he stick to the same knowing that he just needs a little bit of a break into that? Jakob now coming in. Perfect go for the 360. Backflip tackle Anderson. Extension out of this lane. He's gonna now coming in. One, two, double backflip. Lands up nice one. Jakob making it happen. This is what we just saw. Jakob now coming in. Round two, tail whip. So the judges will be keeping a watchful eye on this. Airs up into the dish, nice rotation. We're not tricking with it, but it's confidence into it. Let's go! Let's go! And here we see where Winkler into the finish, bar spin up. Yeah! He should be touching on the ground. And Jakob, the medal for him, but that's not it for Red Bull Joyriders. We will on this. OK, máme den po závodě, potřeboval jsem trošku času na to se s tím malinko srovnat, protože bylo to fakt velký, bylo to docela emotivní. Víte, že jsem měl několik zranění po sobě a vlastně vůbec to, že jsem se sem dostal původně jako náhradník, pak jsem se samozřejmě dostal do toho hlavního závodu, tak bylo to opravdu hodně silný a to, jak se vlastně i ten závod jakoby vyvinul, tak to tomu ještě přidalo to, že jsem nedojel prostě tu první jízdu a potom nějakým způsobem jsem to dal dohromady a myslím si, že jsem zajel docela slušně, tak bylo to opravdu emotivní. Takže mám z toho fakt radost, pokud jste nesledovali livestream, tak nechám vám pod videem odkaz, určitě se na to podívejte, protože ta úroveň ježdění byla naprosto neuvěřitelná. Já jsem nakonec skončil na 8. místě, což je pro mě docela v pohodě, ale říkám, tentokrát to o tom umístění opravdu moc nebylo, chtěl jsem to zajet hlavně kvůli sobě, minimálně ještě jednou se tady na Joyride dostat a asi je to dolů prostě se solidní jízdou, což si myslím, že se povedlo. Tak jo, hele, já myslím, že to je skoro všechno. Co se týče závodů, tak vlastně za nějaký 3 týdny mě čeká další velký závod, Red Bull District Ride v Norimberku. Bude to první víkend v září, takže pokud nemáte plány, Norimberk je relativně blízko, takže určitě doporučuji se na to podívat, protože tam to taky bude stát za to. Tak jo, hele, z toho videa už to bude úplně všechno. Mějte se pěkně, doufám, že vás to bavilo a příště se na viděnou. Čus!